Takže zdravím, já vás vítám u mého dalšího videa, dneska to bude pátý pár na hru Mafie 2. Takže vlastně nakonec jsme skončili tady u Joe'a vlastně, kde jsme dostali za úkol, nebo je to prostě čtvrtá kapitola, myslím, že Pila se jmenuje. A máme vlastně za úkol k Freddymu, že jo, za Joe'em, takže jdeme na to. Takže se oblečem. Dáme si něco dobrýho na sebe, dáme si, co si dáme. Dáme si služební uniformu, proč by ne, tak. Ne, já se nechtěl dát zavolat, a to je jedno. Nemám komu, no jasný. To je jedno. Dáme si pivo, protože máme málo zdraví, takže nám to přidá zdraví. Tak, a můžeme jít na to. Tak jdeme. To navíc, co dneska je za misi. Já říkám, no, jako já jsem to hrál, že jo, ale už je to pár let, takže jako něco si pamatuju, něco ne, takže uvidíme. Tady to si přímo úplně nepamatuju, takže uvidíme, uvidíme. Co to je? Ty do prdele! Ty krávo debilní! Já... Okamžitě pojď sem! Pokud neumíš řídit, měla zůstat doma u plotny! Hej. Hele, není to ta Joe'ova holka? No asi. Teda jedna z nich. Já odprásknu, jestli se trefím. Hezky. OK, dobrý. Odprásku jsem ho, není co řešit. Vezme si nějaký... Já chci to... Kde je to dobrý auto? To mám úplně zničený. Tak upravím si ho, když mám prachy. A jdeme. Jedeme teda k Freddymu, což je vlastně kousek, takže jako... Hej. Si dovolou tady všichni mluví na mě. Jdeme k Freddymu. To je vlastně kousek, takže jako... To je vlastně hned tady. To jsem mohl jít pěšky. Tak, jsme tady. Tak já se zavím, co na nás mají za úkol. Take a load off. A jsem nesík si dát pivo. Nazdar. Vito, tohle je Luca Gurino. Chtěl by si s tebou a Joe'em promluvit. Luco, to je Vito. Rád vás poznávám, pane Gurino. Nemusí být tak formální. Říkej mi, Luca, posaď se, Vito. Co to bude? To samý co já a mrzky sebou. Slyšel jsem, jak jste narazili na Jirčany. Kurva, dobrá historka. A rád bych vám dvěma pogratuloval k dobře odvedený prác. Salut. Salut. Odvedli jste sakra dobrou práci. Jen málo chlapů má na něco takovýho žaludek. Takže... Přemýšlím, jestli jste připraveni udělat další krok. No, jasně. A jaký je další krok? Mluvím o oddělání někoho, jen proto, že na něj někdo ukáže a řekne, že je to potřeba udělat. Byl jsem ve válce, pane Gurino. Zabíjel jsem lidi, které mi přikázali zabít. Lidi, na který ukázal prstem prezident. To je dobrý, prezident, jo, to se mi líbí. Jo, ale... Teď mluvíš o Němčourech, jo? Víš jak? To jsou ti zlí. O takový mi nešlo. Rozumíš mi? Ne, rozumím. Fajn. Potřebujeme chlapy jako ty. Takový, co poslouchají rozkazy a na nic se neptají. Pokud zvládnete tuhle fušku stejně jako tu předtím, máte šanci, že vás vezmeme do rodiny. Samozřejmě, až zaplatíte přijímací poplatek. A kolik to je? 5000 na jedno. To se zbláznil. To je pořádný balík. Hej, nikdo neříkal, že je to laciný, ne? Ale věř mi, výhody za tu cenu stojí. Nechám vás dva rozhodnout se. Henry vám řekne zbytek. Uvidíme se později. Jste. Hej, šéfe. Zařídil jsi, o čem jsme se bavili? Jo, je to pod kontrolou. Henry má... Já si říkali posledně. Ne, abys mě zase zklamal. Šéfe, já... A teď pojď se mnou. Musíme ještě něco probrat. Eurou faca nadostal. Tak co, Henry, o jakou práci jde? Musím sundat jednoho chlapa. Je to můj kontrakt, ale potřebuju pomoc. Proto jste tady vy dva. Kdo je ten šťastlivec? Jeden tlustý zmrt z palírny za řekou. Varovali jsme ho, ale on si myslí, že na něj nemůžeme. No, a můžeme? No. Už se ho někdo pokoušel sundat předtím. A?
No, řekněme, že ho trochu podcenili. Jak moc je trochu? Fatálně. Tím chceš zakecat, že jsou mrtví, co? Hej, posrali to. Dáme si pozor. Pronajal jsem byt přes ulici od jeho firmy. Budeme tam sedět a počkáme, až se to tlusté hovado ukáže a pak prásk. Ustřelíme mu prdel. Jak to uděláme? S MG42. A kde vezmeme ten MG42? Harry. Jo. Je to veterán jako ty. Má v Kingstonu malej obchod se zbraněma. Dokážete sehnat cokoliv, od funtovky po bazuku. A nepotřebuješ ani žádnou mizernou licenci. Fajn, Joe a já půjdeme do toho bytu. Ty u Harryho v Kingstonu vyzvedni kulomet, je zaplacený, jen mu řekni, že tě posílám. Až ho budeš mít, přijeď za námi. Je to v St. Islandu, budova naproti lihovaru. Byt číslo 33. Fajn, byt číslo 33, jasný. Za chvíli tam budu, chlapi. Uvidíme se pak. Hodně štěstí. Tak jo, tak jdem pro kulomet k Harrymu. Tak jdeme. Jdeme pro kulomet. Jo, co to bude? Dáme si brandy. Tady, do dna. Do dna. Hop. A ještě do druhé nohy. A dáme ještě do třetí. Tak. A jdeme. Říká, že tady nejsou povolený zbraně. Co řekl? Tvoje peníze mě vždycky něco. Ok, jdeme. Jdeme k Harrymu pro MG42. A už jsme tady. Tak jo. Henry Tomasino, mě to si hlavně to zaslouží. Jdu dovnitř, jsem mu to tam pořádně rozstřílel. Snad se nenaštve. Zdravím. Takže ty seš ten chlap, co mi o něm říkal Henry, jo? Jo. Máš pro něho to zboží? Jo, tady to je. MG42. Vyrobeno v Německu. Říká se jim Hitlerova motorová pila. Nádhera. 13 kilo. Ráže 7,92, 1200 výstřelů za minutu, nejrychlejší na světě, pás na 250 nábojů, 1300 metrů, dosah a spolehlivá zbraň. Nemám tušení, co budete lovit, ale pokud to nebude uvnitř skurvenýho tanku, sayonara, baby. Hej, mám ti ukázat, jak se s tím zachází? Ne, díky, já ty krámy znám, taky mám svoje odsloužený. Ale nekecej, fakt si neděláš srandu? Hele, kde jsi byl? V Normandii, co? Ne, Afrika? Budu hádat. Operace Husky. Jo? Ve který jednoce? 504. Paragánská. Kurva, ty jsi byl paragán? Co jsem slyšel, tak to je pěkně o nervy. Procházka parkem to nebyla. Dostal jsem to, tak jsem jel domů. Nějaký medaile? Purpurový srdce a kříž. No ty vole, ty jsi dostal kříž? Ty se nedávaj jen tak za něco. Já byl v Normandii, vylodili jsme se na pláži Utah. To taky nebyl žádný piknik, ale... Cestou zpátky jsem přelízal přes plot a vypíchl jsem si jako zasranou větev. No, na propuštění mi to bohatě stačilo. Hele, fakt už budu muset jít. Jasně, jo a mimochodem, já jsem Harry. Hej, Vito. Rád tě poznávám, Vito, fakt rád. Pokud budeš někdy potřebovat nějaký nářadí, víš, kde mě najdeš. Tady máš. Doufám, že jsi tady autem, protože to je velká holka. Hodně štěstí. Tak dík. Rád jsem tě poznal, Harry. Bouchačka je v bedně a v dodávce venku na dvoře je pár tisíc nábojů. Vezmi si je, je to zaplacený. Tak jo, nalož MG42 do dodávky. Takže my nepojedeme mým autem, pojedeme nějakou dodávkou. Ach jo. Já dodávkou moc nechci jít. On taky ti to trvá, kámo, než to naložíš. Hop. Samozavírající dveře. To by šlo. Jedeme.
Jaký debil do nás narazil? Oh, jo. Rozumím. Jedeme lidi, nebudu to tady prodlužovat, prostě jedeme. Seru na ty policajty. Tak jo lidi, jsme tady. Jsme na místě. Mala jsem jo narazil. O 2 hodiny později. Odkud jsi, Henry? Sicílie. A co tě přivedlo do státu? Mussolini. Koupil ti lístek? Nech si ty vtipy, Joe. Můj otec byl čestný muž. Potom, co se dostal k moci Mussolini, jsme to začali mít těžké. Můj tatík dospěl k názoru, že mě buď zavřou, nebo naverbujou. Tak mě poslal do Ameriky a zařídil mi práci u Clementeho. Co se stalo s tatíkem? Říkal, že na takovou cestu je už moc starý. Mussolini ho nechal zatknout a chcípnout ve vězení. Dokonce ani nedali rodině tělo, aby ho mohli pohřbít. To je blbý. Proto umíš tak anglicky. Už jedou. Ta černá auta. A už je to tady. Vy to měs na to tlustý prase. Musíme ho sundat, než to dostane do baráku. Připrav se. Jsem připravený. Mají zbraně! Tak se do toho pustíme. Mají zbraně! Tamhle nahoře, pokud! Ne. Rychle! Máme MG ještě chce tak. Zabij to bachraté hovado! No, on se nestí. Co už, nedá se svítit. Auto, jo, moukne, okej. Okay. Dostali jsme je. Přestaň střílet z toho krámu, nebo kurva volu. Ne, ještě budu střílet. Já chci ještě střílet. Tady to auto chce, aby vybouchlo. Ne, to nebouchne prostě to auto. To auto je prostě nezničitelný, okej. Okay. Tady je sendvič, tak si dáme sendviča. Tak, to ještě Joe tady nechal to určitě jít. Nedojet. To je nějaký týpek, okej. Okay. A jdeme. Jdeme, hoši. Píchni mi trochu. Budu tě krejt. No, tak mě krýj se zvědavě, jak mi budeš ty krejt. Tebe bych nechtěl nasrát. Já mám vlastně brokádu. Pohybli to. Ta tlustá svině nám nesmí utéct. Jo, já jdu za váma. Fajn ti první, Vito. Ty jsi zasranej válečnej hrdina. Běž, budeme tě krýt. No ještě, že mám tu uniformu. Já jsem si přímo na to vzal uniformu. Dobře. Tak jo, jdeme na to, Vito. Zabij konečně toho skurvence, nebo nám dojdou náboje. No kde jste? Dobře jsem se schoval, přímo do rány. Co to kurva bylo? Hoši, kde jste? Kurva, když to neumíš? Neumím. Celý skurvenej lihovar skoří na popel, takový plejtvání chvastem. No dobře letěj. Ještě, že mám tu brokovnici. Ještě, že jsem si tam u těch bombardiáků ukrad. Nebo jak se jmenou bombardiáci. Jo, tady je co? Vy to tak jdeš? Musíme se hnout. Ne, nejdu. Tu, jdi první. Jdi první, já mám málo nábojů. Píchni mi trochu. A ti pomůžu. Ne. Kraj mi záda. Bože, ne. Je ty taky Thompsonku. Kde jsem mě cedník? Já to slyšel. Pojď vylez ven. Kurva, když to neumíš, tak to seš pěkně v prdeli. Ne, líp to neumím. A ty to umíš líp? Jen tak dál, Vito. Najednou, jo. Tak, dobrý to by bylo. Fajn, zmáčkni to tlačítko, Vito. OK, jdu ho zmáčknout.
Co to děláš, Joe? Joe, co to děláš? Je? Mám žízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit. Chlastáš při práci, co? Borgli seš Ir. Nedělej to, Joe. Už jdou! Pulšit. Mají to míky. Tak to potřebuju. Tak to jdu. A tam utíkal. Čau. Tu. Dva jednou ráno, jo. Dvě mouchy jednou ráno, takzvaně. Už to nikdo není, jo. No tak, špekou je nahoře. Já vím. Já jenom si beru zbraně. Tak vydrž. Jo, všechno mám. Ta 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 ta. A jsem posera, ty jsi posera. Pojď. Haha. A tady je. Nezabíjejte mě. Prosím, máme ženu. Nedělejte to. Na svou ženu si směl vzpomenout dřív. Udělám, co budete chtít. Jen mě nezabíjejte. Pane Bože, nedělejte to. Don Clemente posílá pozdravy. Do hajzlu. To je hajzl. Ono trefil. Zasranej hajzle, ty. Henry, jsi v pořádku? Kam tě trefil? Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku. Ten hajzl mě trefil do nohy. Bože. Jo, krvácí všude kolem. Dovezte mě k El Grecovi. Zasranýmu malízi? Ke skurvenýmu doktorovi, ty tepile. Fajn, v pohodě, klídek, brzy tam budeš. Ten řek žije nahoře Vibru. Donesu tě do auta. Madonna mia, seš těžší, než vypadáš. Ok, tak jdeme ho zavést, zanést teda. Ten pustý zmrt. Tak ho zanést. Mi ustřelil koule. Klídek, netrefil se. No, naštěstí se trefil. Ok, takže jdeme. Ještě tak jo, Thompson, takže náboje, dobrý. Hej, bacha, to kurva bolí. Ne, prosím, jasně, pokud nepřestaneš. Tu to tam mě třesení. No, no jo, co se stěžuju, kurva. Za chvíli. Celý se to tady rozpadá. No asi. Oh! Budeš se muset víc snažit. Aha. Tak vy jste jako... Musíme se hnout, hory to čím dál víc. No, radši jdeme rychle, jo, než to tady zhoří všechno. Zatracenej kouř. Tady ne. Tady to jedině nehoří. A tady něco. Něco. A tady jsme venku, dobrý, dobrý. Tak pojď do auta. Pane Bože. A kurva. Aj, policajti. Jedeme. Jestli to nezvládnu. Hele, nic takovýho neříkej, kamaráde. Je to jen škrábnutí. Doktor ti dá pár štychů a pak to můžeme jít někam oslavit. Ne, fakt. Psst. Ty bys neměl mluvit. Musíš si udržet sílu. Jednou jsem to viděl ve filmu. Jo? A co se stalo tomu chlapovi ve filmu? Zdechnu. No. To jak to, že jsme hledaný? Máme hledat SPZ-ku? Jsem nic neprovedl, to asi to auto jenom, aha. Nevím, to je zvláštní. Ale jedeme. No... Já nejsem ozbrojený. Potvrzuju. Nepotvrzuju nic, já nejsem ozbrojený, jako to budu... Tako odmítám tady tohleto. Jeď rychle. Vito, no tak, co pak nemůžeš jet rychlejc? A jak jedu? To není dost rychle. Tak se uklidni. Mám v noze díru jak od zasranýho golfovýho míčku a ty mi říkáš, že se mám uklidnit? Dovez mě k El Grecovi, kurva. Klidu to zvládneš. Hele, co je to vůbec za chlapa? Jakýho chlapa? Chlap, ke kterýmu vezeme Henryho? El Greco, to je doktor. Když mu dáš pár babek, zaštychuje tě a na nic se neptá. Je to chlap, za kterým jdeš, když nemůžeš do nemocnice. Proč bychom sakra nemohli do nemocnice? Protože když jdeš do nemocnice s chůlkou v těle, tak nejdřív zavolaj policajty. Jo, takže El Greco se stará o chlapy z naší branže. Ale ty za ním chodit nemusíš, Vito. Vždycky se slečil podezřele rychle. Nejspíš je to tím, co jíš.
No ty tvoje sandviče, ty mi hodně pomáhají, když máš v lednici. To prčí. Henryho je mrtvá. Násy, málem jsem zdechnul. Pane bože, jezdíš jak moje zasraná babička. Hej, Henry, ale... jsi zhůru? Tak zůstaň při vědomí. Jo. Ještě vydrž, kámo. U El Greca jsme za chviličku. Ach, už jo. Cítím vůni suvlaky. Co cítíš? To špatně slyšel. Už tam budeme, to musíš vydržet. Já nemůžu zpomalit přece. Tak je to ještě daleko? Ale to už jsme kousek, to už dáme, to už musíme dát. Hej, vy to šlápni na to! Henry se tady potí jako kurva v kostele. Hele, pojedu rychleji, ale hlavně už jde. Ach jo, teda. Co jsou hlášky? Dobrý, jsme tady. Vy to tamhle ten barák, za pár kůb sedí. No, jsem zde. Doktor El Greco? Ne, já jsem zasranej malíř. Náš co přítel potřebuje pomoc, jinak vykrvácí. Díky, doktore. Dobrý bože, Henry. Máte to u nás. Doneste ho dovnitř, Elado. Moment, mám pro tebe peníze. Za práci, vem si to. Víš, tohle mohlo počkat, ale díky. Aj, díky za všechno. Snad budeš v pohodě. Jo, snad jo. Zůstanu tady s Henrym. Uvidíme se doma. Tak jo. O, 2000. Máš dost peněz za splacení dluhu. Běž naštívit. Stav se, jo, za svou ségro. OK, jdeme. Ale tady tím autem bych jako zrovna nějak moc nechtěl jít. Jako. Přehledaný, takže bych vzal nějaký jiný auto. Ale já bych chtěl to moje z garáže, prosím. To asi tady nebude, co? Zase jakým vrakem budu muset jít starým. On to asi vezmu tady tohle třeba. Nebojte, dávám na něj pozor. Kam utíká? Sorry. Bohužel, jiný způsob nebyl jak to udělat. Tak jsme tady. Naborali jsme, nevadí. Nem zaplatit dluh. Takže jdem dát... Čau? Jsi... V jaký armádě jsi sloužil? Voják a bojí se? Ty se bojíš? Neměj strach? Dobrý, jdeme. Nebudu tady blbnout. Jdeme dovnitř. Tady není povoleno používat zbraně. Proč? Pan Skaleta, paní Skaletová. Vito, ahoj, jak se máš? Pst, jenom jsem ti chtěl dát peníze na zaplacení tátova dluhu. Ach, Vito, to je skvělé. Chtěla jsem se nějak domluvit na splátkách. Mám jen málo peněz. On by nám neublížil. Nebuď si taky jistá, ale už na tom nezáleží, vezmi si to. Ty jsi vzal všechny ty peníze, Vito. Neudělal jsi nic, čeho bys litoval, že? Hej, neboj se, všechno je v pohodě. Děkuju ti, Vito, děkuju. To nic. Já raději půjdu. Nechci, aby mě máma viděla. Ptala by se, kde jsem vzal ty peníze. Neboj se, něco si vymyslím. Fajn. Dej za mě pusu. Dám. A ty na sebe dej pozor, Vito. OK, jdi domů. To je nejlepší úkol. Jdi domů. Tak jo. Pacha, kam šlapeš? Sorry. Počkej, vlastně jdeme špatně. No to se dáme takhle pěší trasou, protože si pamatuju z prvního partu, že to je vlastně on takhle kousíček, takže to dám rovnou pěšky, tady nemá cenu si brát auto. Takže jako to dám rovnou pěšky. Dávej si pozor. Tak jo, jsme tady. A jdeme spát. Tak, dáme si pivo. Tady si tak. Co doplní životy.
a jdeme spát. Dobře strávený čas. Kapitola 6. OK lidi, to si dáme příště, jo? Takže budeme pokračovat příště, takže pokud se vám kdykoliv bylo, budu like za like, popřípadně odběr. Teď to si dáme příště, jo? Já jsem si řekl, že každý part bude jenom jakoby jeden díl, nebo jeden, prostě jedna kapitola bude jeden part, takže aby nám to hezky vyšlo. Takže vy se zatím mějte, užijte si zbytek dne a zatím čau.